Zdravím, já jsem Superkravaťák a vítám vás u dalšího replaye ze hry World of Tanks. Tentokrát jsme na zimním Himmelsdorfu a já tady sedím v velmi pomalém tanku, stíhači tanku T-28, neplest z T-28 prototype, který má otočnou věž. Ale o to více je T-28, řekněme, tvrdší zepředu. Byť to neplatí úplně, ale když samozřejmě střílí nepřátelé na ty kopulky nahoře, tak je to bez šance. Každopádně gun 120 mm s 248 nebo 246 pene je přesný, rychlé zaměřování, 7,7 vteřiny reload, alfa 400, podívejte se, co provede tenhle ten gun s tím Tigrem 2. Přesnost vůbec naprosto bezproblémová. Za tu chvíli jsem Tigrovi 2 dal 12 damage. A vzhledem k tomu, jak T28 je pomalý slimák, tak jako ten slimák, který zamíří na ten nejbližší lopuch, aby ho sežral, tak stejně tak si musíte počínat s T28. To znamená, kde nejblíže se mohou nacházet nějací nepřátelé, tam pojedete. To znamená, kopec klasický je pro T28 zapovězenou oblastí. T34 tam má velmi slušný gun, v podstatě desítkový, takže tam mě propáře, ovšem ona nabíjí 14 vteřin na rozdíl ode mě, takže já ji tady za tu chvíli naprosto rozeberu na součástky. Za tu chvíli 2000 damage, správně Tigrové si stoupili za mě. Já jsem vlastně T28, když jsem jí expil, tak jsem jí velmi rád hrál jako takovou hevinu. Ona ten pancíř má a nemá, když víte, kam jí střílet, tak je velmi snadné T28 prostřelit. Hlavně se tedy nesmíte úhlovat, protože ty boky jsou úplně papírové. Topová IS-6, modrý hráč, nevšímá si mě a dělá velkou chybu, protože já už jsem dal za 405 a podívejte se, ono chcete ujet, ale ten reload je tak rychlý u T28, že nemá vůbec šanci. Takže první kill. Tigr P, tady jede VZ-ko. Já, abych řekl pravdu, trošičku chci využít těch Tigrů, aby mi vystřelil. Já mu dám jednu ránu za 388, chtěl jsem mu dát detrax, snad se podaří teď. Tak, detrax teď tedy, to byly pod damage, bohužel. On se opravil. Zkouším znovu, ale to jsem trošičku prováhal. No, šance je jediná, musím se tady natlačit dozadu a v podstatě, aby mě neobjel a využít tady ten rtvoli. On mi sice dá jednu ránu, ale neprojede, protože VZ-ko je tlustý. Tlustý kluk z vedlejší třídy, co si u každého oběda přidá dvakrát a tak to takhle dopadne společně s Typem a se podařilo jej dodělat. IS-6 bohužel jsem nebyl úspěšný, každopádně nabiju si a ona mizí. Ještě tady T-44. To je velmi snadný cíl, tam stačí přes automatiku, tam není šance, aby to neprošlo. Navíc vidíte tu dobu zaměření, ta je opravdu luxusní na takovýhle gun. Ono to také souvisí s tím, že vlastně ten kruh zaměřovací se vám ani moc nerozjede, vzhledem k tomu, jak je T28 pomalá. No a když máte takovýhle opravdu ideální stav věcí, kdy prostě máte blízko do téhle uličky, nikdo vás tam moc neobjede, tak si můžete dovolit v podstatě tam takhle najet a už jenom v podstatě zařadit nejvyšší rychlost, to znamená 18 km za hodinu a dojet si pro damage. Nesmíte se bát, samozřejmě s rozvahou, když uvidíte nepřítele, který vám neustále střílí do té kopulky nebo umí vás prostřelovat, no tak to samozřejmě musíte zahrát jinak, ovšem když to je tak, jak to bylo v tomhletom případě, tak jsem si mohl dovolit takhle drze vlastně se vydat dopředu. Dobrá,
Jdeme se podívat na tabulku. Za svůj výkon na zimním Himmelsdorfu jsem nakonec dostal tankistu hrdinu, to krásné zlaté svítivé M-ko, nějaké ty stužky, no a velkou ráži vzhledem k tomu damage. V podstatě pořád jsem tam po někom pálil, tak není až zas tak pravděpodobné, že by mě někdo v damage překonal, zvlášť když ta Alpha 400 je opravdu na 8. tier velmi pěkná. 4895 damage, 1305 základních expů, podívejte se na ten rozdíl, nepřátelský tým a náš Tiger 2 2271, opravdu parník před ostatními, ale to je přesně ten případ, kdy pro té 28, co by tak pomalé TDčko, se naskytne příležitost, kdy má nepřátelé před sebou, pořád má cíle a může pálit, nemusí se starat o to, jestli ho někdo objíždí, nebo jestli mu něco nasvítí kolegové z týmu. 17 výstřelů, 14 zásahů, 13 průstřelů, na to dělo je prostě spolehnutí, vidíte to, že negoldil jsem vůbec, bez problému, 40 000 plusů, prostě T28 je v takovémhle matchmakingu, na takovémhle mapě velmi úspěšná a může být úspěšná, když to zahrajete jenom trošičku inteligentně. Dobrá, tak to by bylo všechno, kdo chce, může se podívat na moji recenzi T28, najdete odkaz v popisku tohoto videa. Jinak tenhle ten tank určitě nepatří k nějakým oblíbeným, není se co divit kvůli své pomalosti. Každopádně doufám, že se vám replay líbil, pokud ano, dejte like, případně odběr, já jsem super kravaťák a mějte se.